Ahoj, já vás zdravím a vítám vás u našeho velkolepého projektu jménem Air Dogfights z MMO hry jménem War Thunder. V minulém pokračování, v minulém díle, když se vrátím vlastně k tomu minulému dílu, tak jsme si udělali takové odskočení od standardního tématu, ve kterém se věnujeme císařskému japonskému námořnímu letectvu. No a nyní dnes budeme pokračovat dalším letounem z vlastně té modelové řady od výrobce jménem Mitsubishi, a to je Zero páté generace, neboli taktéž v celém označení Mitsubishi A6M5 model 52 Ryzen, neboli Zero ve spojeneckém kódu. Tenhle ten letoun v podstatě je na je v vlastně japonském technologickém stromě. Zde vám ho ukážu. Zde na třetí úrovni BRCO 5.0. A tato verze, vlastně model 52, se dělí ještě na verzi model 52A, kterou máme již v tomhletom prémiovém stromě, ke které myslím, tenhle ten vlastně tenhle ten letoun se dá pořídit v balíčku. A druhý je model 52B, který je na BRCO 5.3, právě zde v klasickém technologickém stromě u japonského letectva. Co se týká vlastně páté generace Zera, ještě tam máme jeden model, který se jmenuje A6M5 Hey, ale o tom samozřejmě až samozřejmě se tady na tento typ dostane řada. Začneme letounem základní modelové řady, a to je A6M5 model 52. Co se týká vývoje, tak vývoj vlastně prodělal několik změn, byl vlastně zesílený na křídlech, to oplátování. Potom samozřejmě ty injektory vlastně z toho motoru, který měli potom pomáhat k tomu k vyššímu tahu. Co se týká pohonné jednotky, pohonná jednotka zůstala vlastně stejná jako u předchozích modelů Zera, a to je vlastně dvouhvězdicový 14-válec Nakajima Sayaka je 21. A co se týká výzbroje, tak výzbroji taktéž zůstala víceméně stejná. Jsou to dva kanóny v křídlech typ 99 model 2. Z 200 náboji dohromady, to znamená 100 na hlaveň, potom z kulomety typ 97, 77 ráže milimetrů, 1400 nábojů, takže je to celkem dost, jsou to sice takový párátka, nebo když to řeknu, takový jenom dňobátka, ale oni i někdy dokážou překvapit. Takže co se týká vlastně toho, té modifikace A6M5, tak jak už jsem řekl, byly zesílený potahy křídel, spaliny z dvouhvězdicového 14-válce byly vyvedeny jednotlivými injektory, které při letu vykazovaly přídavný tah. Dokonce stále Zero postrádalo sklápěcí mechanismus pro křídla, jehož typickým zástupcem pro to sklápění těch křídel byl F4 u Corsair, který v podstatě startoval taktéž z námořních lodí amerických a nebo z letadlových, a v podstatě, aby se do letadlových lodí vlezlo více letounů. Omlouvám se.
aby se prostě do těch spodních pater vlezlo těch letounů víc, tak samozřejmě tak ty letouny Corsair vlastně měly sklápěcí křídla, tak aby se jich do podpalubí či na palubu vlezlo co možná nejvíc. Já si myslím, že můžeme... Sakryš, to už je po třetí. Takže můžeme si myslím zahájit bitvu, no hned nás to hodilo do bitvy. Takže... Co se týká nějakého předletového nastavení, tak máme přídavnou výzbroj, nemáme žádnou, protože bomby jsou tam, myslím, jenom ty 60 a 250 jedna dole. Takže necháme univerzál do sedmiček, do dvacítek univerzál, 500 metrů, 16 minut. A necháme si tam samozřejmě vlastní vzhled, který teda bohužel ostatní neuvidí, ale přesto tenhle ten vzhled, nebo kamufláž je vlastně historická, takže jsem si dovolil si stáhnout. Co se týká vzhledu kokpitu, tak samozřejmě vidíte sami, že ten kokpit je typicky japonský, takže je to taková stisnější skořepinka s tím, že vlastně veškerý ukazatele výkonu máte tadyhle dole v dolní části. Něco má tady na těch bocích, ale nejhlavněji nejvíc zabírá vlastně tady v horní polovině tadyhle vlastně výzbroj v podobě dvou těch kulometů typ 97, hráče 7,7 mm. Takže tady vlastně, pokud se japonskému pilotovi zasekla zbraň nebo prostě došly náboje nebo byla potřeba přebít, tak samozřejmě tady těma pákama buď při vlastně nějakém zaskočení náboje nebo prostě náboj, který prostě se tam zapříčil nějak, tak vlastně tady tímhletím to mohl odjistit a v podstatě ten náboj vypadl a mohl s tím tak vedlat jednou, dvakrát a v podstatě přebil zbraň a mohl vlastně dál střílet. Působilo to jednoduše právě kvůli tomu, že když prostě došel pás, tak prostě nevím, jak to bylo udělané, když vlastně došel pás, jestli tam byl hned okamžitě nastrčený jako nějaký, že to podávalo nějakou další munici, nevím, ale spíš asi ne, spíš právě to bylo dělané pro účely, pokud se zasekl nějaký náboj v hlavně, tak samozřejmě pilot mohl okamžitě ten náboj nějakým způsobem tu závadu odstranit, protože při vlastně zaseknutí toho kulometu potom, tak ten kulomet samozřejmě třeba konkrétně kanon, když se zasekl a kanony byly vlastně v křídlech, takže pokud se zasekl kanon v křídle, tak tam už jako bylo jaksi pozdě, takže jediný vlastně řešení měl u kulometů ten japonský pilot, takže pokud chtěl střílet,
tak pokud se mu zasekl kanon, tak měl možnost potom už střílet vlastně jenom z toho kulometu. Jinak, jak už ostatně je, mám jasný, že Zerao není dělaný do vlastně těch čelních útoků. Je to v podstatě typické letadlo, vhodný pro zatáčkový souboj, ale to už asi většina z vás určitě ví. Nebo kteří hrajete vlastně v War Thunder a hráli jste někdy Zero, tak určitě jste si toho všimli, že Zero je nejideálnější právě do zatáčkového souboje s nepřítelem. A nejideálnější to je, když potom je nepřítel v boji a ty krása, já jsem ho vůbec netrefil. No tak to jsem byl na vysoké rychlosti moc. Tomu ho nechám. No tak toto jsem udělal pěkně blbě, tady tohleto. Tohle teda bylo... Měl jsem až moc vysokou rychlost, to Zero. Když viděli jste sami, že to Zero, když má vyšší rychlost, tak už potom v těch otáčkách velice těžce doměřuje. Tohle je Korzár, takže typický soupeř pro Zero. Kobra. Korzár si koukám, jde asi pro nás. Jak jde Vítka? Ještě se tady bude s proměnitím. Jo, jak jde Vítko. Že jsem tady nepředvedl nic. No. Takže jsem v bitvě nepředvedl vůbec nic. Takže první bitva jsem si ani nevystřelil, nebo vystřelil jsem si, ale blbě, ohadl jsem blbě situaci, ale vítězství, no tak zaplať pán Bůh za to aspoň. Takže si dáme hned v zápětí samozřejmě ještě jednu. Ale to tak někdy prostě bejvá, že když nevyužijete šanci, tak se prostě mnohdy opravdu stane, že si ani nevystřelíte vůbec. Levko je tady, takže to máme na 6-0 asi.
si bude muset vyhlídnout co nejdřív něco, protože jinak se V17 se střílí po sobě. Má ten Skyrider. To potom nám může jak trojka, takže... Lin. Ačko, no takže 6-0, no. Takže máme proti sobě strop 6-0. Ten Skyrider to TUčko zapálil. Tak, on nám ho vyvěsí teď. Špaček. Že máme tu prouďák. Špáček, Mutvin. Vydáme se tady do toho. A? TAčko. Gečko. G14. Výborně. Oh, hezky. Máme 3 sestřely. Nic, já se jdu podívat tadyhle na nějaký pozemáčky, jestli tady něco někde není. Máme 3 sestřely. No, zkusím, mohli bychom ho ještě zkusit. Tony, Tony, hezky. Ty vole. Tady já si půjdu na pozemáčky, už máme celkem, jsme dokonce první v týmu. Takže v klídečku.
50. Do kanonu máme tyto kanony pryč, takže teď už nám zbývá jenom 7 sedmičky. Teda teďka nechápu. Přišel na blbý místo. Je bunker, tak jsme možná něco. Já jsem teďka daný cíl. 760 má bojů. Tady dáme. Nějaký zásahy to píše, ale... Takže se to dá, ale...
Ještě máme posledního jednoho. Který teda evidentně to, se to odmítá vzdávat. To 18 nábojů. Ať to využijeme tu munici všechnu teda. Tak, výborně. Dvě minuty paliva. No, tak dobrý. Mně nedošlo, že nemáme tolik paliva. Takže dáme na 50% výkonu. To palivo nebude tolik. Tady máme přistávací dráhu. Pozor, tak koukám, poslední soupeřce. Je hromovládce, no. Druhý v týmu vyvažovač, tři sestřely máme. Takže druhá bitva a poslední se docela vydařila oproti té minulé, takže... Takže jsem aspoň něco málo mohl ukázat. Sničili jsme dokonce nějaký bunkry, takže...
Bylo vidět, kolik... Oh, 80 tisíc. Výborně. Tak to je skvělý. Tak to je ještě lepší. Takže to jsme na tom vydělali. Takže... přátelé, v příštím pokračování budeme vlastně lítat ty dvě vlastně verze, který, nebo ty dvě modifikace, které k tomuhle základnímu modelu, model 52. A to je model 52A, model 52B, dáme to asi nejspíš do jednoho videa, do jednoho dílu. A v zápětí hned se vrhneme i na to vlastně předposlední, a to A6M5 Hey. No a úplně poslední řadě uzavřeme vlastně sérii Zer, tady tou prémiovou verzi z bitevního pasu. A to A6M6, to znamená 06. generace s výzbrojí 3 kulometů ráže 13,2 mm typ 3 a 220 typ 99 model 2 250 nábojů, takže koukám, že těch 20 je tam o něco víc. Takže myslím, že to vidím na nějakých 125 a 125. Ja, takže takhle. Takže takhle se bude mít další díly, co se týká Zer. Dneska jsme si zalétali s Zerem pětkové generace, model 52, ten základní model. V příštím díle se můžete těšit na jeho modifikace model 52A a model 52B. Takže pokud se vám video líbilo, budu rád za každý like, odběr, koment a sdílení. No a já se na vás budu těšit příště u dalšího dílu z naší velkolepé série o vlastně druhoválečných soubojích s letadly z sériových výrob, sériových výrob od nejznámějších výrobců, jako je ostatně Mitsubishi nebo Nakajima nebo samozřejmě další North American a tak dále, a tak dále, a tak dále. Takže přeju vám mnoho úspěchů ve War Thunderu v bitvách, ať už létáte v realistických bitvách či arkádách, po případě, pokud v realistikách jezdíte tankem, nebo plavíte se po lodi, po moři, nebo případně, pokud občas někdo z vás troufne na simulátor, já teda samozřejmě, i když vím, že simulátorový mod v podstatě v této hře lze hrát na klávesnici, ale určitě je to víc přizpůsobený joysticku, takže nevím, jestli jsem to zkoušel, mám takové tušení, že myslím jednou jo, ale nějak zvlášť mi to nešlo. Takže tímto se s vámi loučím, mějte se pěkně, no a uvidím se s váma u dalšího pokračování. Ahoj!